Tady nechci být zase sám. Hodně štěstí, Jaše. Děkuji. Mami! Nemám už nikoho jiného. Ty víš o životě všechno, já nevím nic. Žádná báseň nikdy nepřekoná přírodní úkaz jménem žena. Už žádný lhaní. Ublížil jsem tě, už nechci. Máš všechno. Co bych měl jako mít? Třeba baterku. Nemám baterku. My jedeme řešit nadpřirozený záhady a ty nemáš baterku. My se jedeme vloupat do cizího baráku, Denis. To ne? Těžký den? Vůbec.